Na celodenní konferenci s názvem Živý folklor byl program nabitý už od rána. Před mikrofonem se přibližně po 10 minutách střídali pozvaní odborníci s folklorními nadšenci. Debatovalo se například o tom, jaký je dnešní folklor, jak ho umět dobře prodat a jak ho správně vést a předávat dál. Folklor považujeme za jednu z největších hodnot tohoto území a podle našeho názoru s ní zatím nepracujeme dostatečně efektivně tak, aby sloužila rozvoji celého regionu. Pozvali jsme jako řečníky jednak realizátory úspěšných projektů, které jsou dobře vidět, které jsou schopné samofinancování. A potom jsme pozvali, což je na folklorní konferenci neobvyklé, manažery, kteří řídí biznisové projekty, experty na marketing, na public relation, na komunikaci s médií a takové. Tvrdím, že ve světě je vlastně obliba folkloru na velkém vzestupu a byla by škoda, kdyby toho město Břeclav, Břeclavsko Podluží nedokázalo využít. U řečnického pultu se představil například starosta Břeclavy Pavel Dominik, redaktorka časopisu Malovaný kraj paní Eva Kovaříková, vedoucí souboru Koňaré z Poštorné pan Milan Studený nebo členka souboru Sféra z Stvrdonic Silvie Markovičová. Mezi hosty, kteří přijeli na Podluží ze vzdálenějších míst, byla například šéfredaktorka časopisu Krásný venkov Pavlína Blahotová, krojovaný Filip Hůšťava ze Slovenských kůt nebo Viktor Kuštajn. Moje profese je převádět aktuální vědecké výzkumy z různých oborů, jako je třeba právě ta psychologie, jako je behaviorální ekonomie a další věci do praxe. Já si myslím, že ta cesta k tomu ten folklor opět zaprochovat bude přesto najít kanály pro komunikaci s tou mladou generací. To znamená asi dneska internet, prostě sociální sítě a další věci, to my dneska jako neumíme. V městské knihovně v Břeclavi právě pro tuto akci vyčlenili hned několik prostor. Přednášelo se ve velkém sále. V malém prezentovali jednotlivci své projekty, které se folkloru věnují nebo z něj vychází. Knihy, kuchařky, ale také kabelky nebo folklorní trika. Vystavených věcí bylo opravdu hodně. Já maluju a mě napadla tady tato věc, že udělám folklorní omalovánky, protože jsem se chtěla naučit ornament malovat a oslovila jsem starou paní malérečku, která pochází z Lanžota, paní Švírgovou, a udělali jsme nádherné dílo, malé omalovánky za 30 korun, ale je to v tom obrovská hodnota, protože můžeme tímhle jednoduchým způsobem předávat tady tyto tradice dál dětem, dospělým, kdo má zájem. Pojďme ten folklor posouvat zase někam dál, my se nemůžeme vracet 200 let zpátky a hrát pořád tu jednu stejnou písničku. My to můžeme oživit, my máme dneska digitální prostě technologie, my nemusíme otrocky malovat ručně na každé tričko, my to můžeme zdigitalizovat a je to úžasná věc tady tohle. Právě omalovánky Dagmary Benešové finančně podpořila Jihomoravská komunitní nadace. Stejně tak teď v nadaci pomáhají Tereze Grandičové s projektem folklorních vystřihovánek, které na konferenci pokřtili. Po celou dobu konání akce také pilně pracovala malířka Zuzana Osako. V přímém přenosu malovala 4 krojované ženy z Lanžhota. Od dětství v ten chodím, od dětství, když jsme byli jako děcka jezdili na výlety, tak komisňáky a v sukňách v kroji jsme jeli a tela, ten batoh na záda, na chrbet, tak to řeknu po lanžotsky. Co my starší, tak chodíme v tém jako do kostela, to pár chodí pořád jako v ten kroji, tak jak paní Zonigová, jako pořád, ale ináč jako já chodím aj za paničku. Inda byly 2 hospody, na dvojno se tancovalo a v každé hospodě ze 30 párů a v čili, alebo aj víc, aj 50 vlastně. A v čilek je to teda v jedné hospodě, tak no a opravdu to trošku zahýňá už. Maluju mašle, šátky, žudra na barákách, na sklepách, viny. Tak to je moja práca, můj koníček veliký.
No a já zase ty kroje žehlívat celý život. No, mimo kravína, x roku na kravíně a v důchodu jako se žehlívat ty sukně, toto všecko, to já jsem jako žehlívat, já to miluji, já v ten žiju. Právě ženy z Lanžhota byly mezi teoretiky a dalšími odborníky důkazem toho, že folklor na Podluží je stále živý. A v sále měli mnoho příznivců, kteří rozhodně rádi převezmou tuto vzácnou štafetu.